Nord Video uvádí Farha. Jeho síla je tak znám, s větrem v zádech za cílem jde dál. Farah, ten nemůže nic vzdát, proslaví se i v bitkách, pro vítězství si jde Farah. Jeho síla je tak znám, s větrem zádech za cílem jde dál. Farah, ten nemůže nic vzdát, proslaví se i v bitkách, pro vítězství si jde Farah. Kdo jeho sílu má, s větrem zádech za cílem jde dál. Farah, ten nemůže se vzdát, proslaví se i v bitkách, vítězství si jde Farah. Hip, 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 hej, Farah. Hip, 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 hej, Farah. Past. Slečno Bděla, tyhle výpočty jsou nepřesné. Jak je to možné? Královská akademie zuří. Podle čísel, které jsme vypracovali, se ten nový satelit X4 totiž zřítil do oceánu. Ty výpočty jsem zadala Tildě Labuťové, ale jak víte, opustila univerzitu. Tak jsem je dokončila sama. A proč jste tedy nepožádala o pomoc jiného astronoma? Zkusila jsem jich několik. Řekli, že je to složité a že by to trvalo měsíce, tak jsem to udělala sama. Bez slečny Labuťové bude těžké některé projekty dokončit. Ano, je pravda, že ve svém oboru byla vskutku fenomenální. To je nesnesitelná situace. Co jí pro všechno na světě přimělo, aby odešla? Byla totiž přesvědčená, že jde zachraňovat svět před sumérským démonem. Ano, je to tak. A ona je s nějakým arabským hochem? Je to princ s noblesním rodokmenem. Jsem jejím chováním velice znepokojena. No, to je možné, ale nemáme jinou možnost. Musíme ji přesvědčit k návratu. Připomínám vám, že už jsme to zkusili, ale nedopadlo to moc dobře. No to bych ani neřekl, přivezla jste mi odtamtud nádherný řezák na dopisy. To je pouhá maličkost, Cyrille. Nuže zpět do boje, slečno Bděla, a tentokrát se vraťte jako vítěz se slečnou Labuťovou v závěsu. Nepřeháním, když řeknu, že budoucnost naší školy je ve vašich rukách. Pokusím se, pane. Kuku! Kuku! Můj nejdražší tatínku! Tildo! Jsme tady všichni. A zdar, Dígle. Já jsem tak ráda, že tě vidím, akorát nikdo nesmí vědět, že jsme tady. Hele, vím o místě, musíme které se je někam pro vás naprosto bezpečné. Kde, tati? Tvůj domek na stromě přece. To není špatný nápad, viď? Ropovod je připraven jako vždy, vaše zlotřilosti. Jem lufa makej, pumpuj. Net, pane! U čorta, ten prokletý babylonský bubak mě stojí celé jmění. A ty si myslíš, že tě stojím příliš? Ne, to jednou tak povítala. Pak zdvojnásob příkon. I hned. Jak to, že vždycky přesně víš, co já říkat nebo dělat? Tvojí smrtelníku, tvůj rozum ani zdaleka nemůže pobrat šíři mého vědění a mé moci. No, je vážně úžasnová a očень krasivá, já. Přestaň hloupě žvanit a připrav se. Brzy se připojíme k Farhatovi v zemi, která je odtud vzdálená. A na místě, o kterém si ten červ myslí, že je pro něj bezpečné, ten ubohý blázen. Tady je to báječné. Tilda tu trávila celé hodiny. Bylo nemožné jí dostat domů na večeři. Vynikající čočky. Stálo to celé jmění, to jo, ale na každý pád se to vyplatilo. Mám z ní gény, a že jo? A jaký úžasný výběr knih. Podívej, co jsem to tu našel. Co to pro boha je, Tildo? Ukaž nám, jak to funguje.
To je koťátko, které jsem sestrojila, když mi bylo 7 z plechovek od sardinek a hodinových součástek. Jmenuje se Judy. Podívejte, předvedu vám ji. Ojeje, pomoc. Nech mě na pokoji. U všech písečných bouří sled země vyprvním na to smrak. A taky je moc poslušná. Tak, mládeži, co vás do těchto končin přivádí? Šariman, pane Labuti. Tak tohle jsou ty kouzelné krystaly, o kterých jsi mluvila. Jsou překrásné a přišli sem až z Tibetu a Kapakoli. Kapadokie. To jsem měl na mysli a jestli se nepletu, taky z Austrálie a Mexika. To je naprosto správně, tati, do posledního detailu. A my teď tady v Anglii musíme získat ten 5. díl. Jak praví Zenemova astrální mapa. Aha, tady je to napsané? Ano, je to na naprosto neuvěřitelném místě. Stonehenge. Jednou jsem ho viděl na pohlednici. Je to nějaký kruh z obrovských kamenů, že? Je to prehistorický megalitický komplex, postavený před mnoha tisíci lety jako astronomická observatoř a kdo ví, co ještě. To byť parádička. Tentokrát moje vědcové v skutku překonali sami sebe. No a to jak moc málo já jim pořád platím. To si mě sem tahal jen, abych se podíval na tuhle pitomou hračku? No tohle je bléky. Diamantové zuby, infračervené oči pro noční vidění či do mlhy, a to není všechno, reaguje pouze na můj hlas. Nezlob stěňatko. Velmi poslušný psík, snarčkové. Nevěrný, Miziero, ty vidět, jak upravím ti obvody. Vynikající čínský zelený čaj. Můj mistr Zenem do něj byl blázen. Byl to skutečný znalec. Jako můj táta. Ano, ale má milá Tilda ne, ta raději pije tyhle splašky. Ano, obávám se, že naše hrdinka nemá, jak říkají Francouzi, vytříbený vkus. Tildo, no tak. Copak? My jsme si jenom dělali legraci. Tati, tam venku je slečna bděla. U kachních zobáků ta stará čarodějnice. Běžte dozadu, budu vás raději hned řeknou pryč. Ne, ano, hned. Slečna bděla, to je ale překvapení. Nazdárek. Toto je oboustranně nepříjemné, pane Labuti. Momentíček, a teď tohle. Mohl bych se zeptat, co vás sem přivedlo tentokrát? Tilda se ještě nevrátila do školy, proto jsem tady, musí se vrátit. Děkan na tom trvá, parlament na tom trvá a stejně tak její výsost. To je možné, ale ona nechce a s tím nic nenaděláte. Vaší dceři by nemělo být dovoleno zničit si tak vynikající kariéru kvůli nějaké dětské pohádce. Ale Tilda teď zachraňuje svět. Vy jste vážně šílenec, pane Labuti, ještě větší než vaše dcera. Za touhle zdí budem takřka v bezpečí. Ne, počkat. Aha. Bratranče Bene Fotheringay. Bratranče Bene, Bene a vidíte Bene. Vidíte to, kamarádičku, je se s nepřítelem. Ale kde pak, Ali? Ben jenom potkal jednoho ze svých mnoha bratranců. Poslyš, bratranče, mám malý problém. Mohl bys mi s ním nějak pomoci, prosím? Jak se můžeš tak ptát? Bratranecký svazek je posvátný. Nemůžeme si o tom všem teď rozumně promluvit. Dobrá tedy, začneme tím, že vy necháte toho vašeho imaginárního démona. Mám pocit, že jsem řekl rozumně. A já jsem souhlasila. Já nechápu, proč mi nevěříte. Viděl jsem toho démona na vlastní oči. Vím jistě, že existuje. A plive taky plameny? Ať se klidně picnu, no jasně, že plive. To je jasný případ davové psychózy. A co ty kouzelné krystaly? Sama jste je na vlastní oči viděla. Co pak ty nejsou úžasné? No jistě, bezcenná bižutérie. Ale kdy jste je viděl vy? Já, no...
Co jsem... Výslovně jste řekl, že jste vaši dceru od té doby, co odjela, neviděl. To je pravda. Co je? Vy jste ji viděl? Kdy? Tak podívejte, slečno Bděla, nevkládejte mi do pusy slova, která jsem nikdy v životě neřek. Tahle nechutná břička je Tildino oblíbené pití. To jsem pil já. Dejte mi to. Nesmysl. Teď vím, že slečna Tilda Labuťová je tu někde poblíž. Ne, počkejte, vysvětlím vám to. Auto? Navíc ještě ukradla školní Rolls Royce. Okamžitě budu informovat své nadřízené. Radím vám, abyste ten telefon položila, slečno Bděla. Dejte mi ho, moje dcera není žádný zločinec. Nedotýkejte se mě, piráte! Tak hoďte zpátečku a poslouchejte, já vás k Tildě dovedu, dobře? Co pak je tohle za podfuk? Žádný. Jen chci, abyste toho démona viděla na vlastní oči. Pak mi budete muset uvěřit. Dobrá tedy, ale žádný démon nebude. Tak co na to říkáte? Jedním tahem jsme se zbavili slečny Bděle a ještě se v pohodlíčku vezeme až na místo určení. Je to moc lepší, než se harcovat s vámi na zádech. V mém věku je to trochu únavné. Projíždět se v Rolls Royce je tak superiózně britské. Možná bychom si také mohli popovídat o počasí. O počasí? A proč? Britové stále mluví o počasí, protože se tu často mění. Jednu chvíli je slunečno a vzápětí leje. Já už to chápu. V poušti není zas tak o čem mluvit. Dnešní předpověď pro Stonehenge je jasná obloha a výborná viditelnost. Cože to říkal o viditelnosti? Podstatné je, že jsme tady. Běžte po té cestě doprava, není to tak daleko, uvidíte. Možná to není moc daleko, ale v té mlze to není jednoduché. Jen následuj svůj instinkt, ochu. Nemůže to být to moc těžší, než najít v poušti vodu, ne? Myslím, že když to vidíš takhle... Moment, zaslechl jsem něco jako cvakání zubů. Určitě to bude jen vyděšený, zatoulaný pes. Já si ho vezmu na starost. Pojď sem, ochu, strýček Ben je tvůj kamarád, haló. Tedy to určitě nebude malé roztomilé štěňátko. Ale klid, nic tam nebude. Co to bylo? Co jako? Měla jsem dojem, že jsem něco zaslechla. To je ale mlha, nevidím ani na krok. Dobrá zpráva je, že už jsme skoro na místě. U všech uhláků měli jsme nehodu. Vaše schopnost dedukce je pozoruhodná, pane Labuť. To je neuvěřitelný. Nějaký poťapaný hlupák se baví tím, že vyrábí mlhu. Mlha se zvedá. Co to stát s mojí mlhou? Snarčko, v to jsem si mohl myslet, že zatím vězíš ty. Bez té mlhy to není tak zabavné, ale i tak to máš spočítané. Stíne, připrav se. Namíchám trošičku. Počkej, mám lepší nápad. Judy si to vezme na starost. Jdi na to, miláčku. Já musím přestat nejmi hrát na schovku. Já vás teď natrhám na malé kůzky. Nic. Ty nesmíš hodit košičku. Zpátky na ne, přítel. Ale ne. Pěs je pěs. Sobaka jedna. Stonehenge! Tildo! O ne, ta ježibaba, to ta mlha byla lepší.
Slečno Bděla, co jste mému otci udělala, abyste ho přinutila sem přijít? Slíbila, že uvěří tomu, co uvidí na vlastní oči, a tak, až se tu srazíme s Egochánem, bude přesvědčena. To pochybuju. Tak když už jste tady, buďte tak hodná a opravte laskavě výpočty pro satelit X4. Jděte mi z očí, vy kozo jedna! Máme důležitou práci, takže žádám, abyste nerušila. Mladý muži, nikdo mi nemůže zabránit, abych si s ní promluvila. Slečno Labuťová, musíme si promluvit o jedné velmi důležité věci, vraťte se. Tak ta si teda pěkně koleduje, viď? Tak se do toho dej. A ještě jedna důležitá věc, potřebujeme slyšet váš názor na radikální geometrické... Štír uštknul mě sem otrav. Slečno Bděla. Co si to vlastně dal? Lektvar, který ji učiní roztomilou, laskavou a milující. To by byl zázrak. Až se vzbudí, bude zpívat a sbírat kytičky. A zamiluje se do prvního chlápka, který na ní promluví. Takže držte jazyk za zuby. Slečno Bděla, slyšíte mě? Prosím, miláčku, říkej mi konce. No, pane Labuti, neměl jste... Můj sladký najdžlíčku si tady. Vášně větě se vřu v náručí, až se mi zatají dech. Ali, to je ale fofr. Slib mi, že mě nikdy neopustí. Slib mi to. Slib jí to, tati. Tak ji udržíš od nás. Slunce zapadá a my za soumraku musíme vyzvednout Čariman. To je pravda. Nesmíme ztrácet čas. Můj milovaný najdžlíčku, podívejte se to. Mně se to nelíbí. Egochán ještě ani nevystrčil nos. Přesné místo převzetí je uprostřed kamenného kruhu. Faráte, jdi tam odtud, ale rychle! Ty krystaly! Ale. Co se děje, Farhad? Ztratil jsi snad něco? Stíne! Pod tím kamenem, rychle! Farhadze, kde pak jsi? Co se to děje? Už žádné krystaly, už žádný stín a za chvíli už žádný Farhad. Kruh je uzavřen, Farhadé, rozmáčknu tě jako ubohého červa. Andílku můj! Zvětšovací kouzlo ne, chechtací kouzlo taky ne, tak co pak to tu mám? U všech písečných bouří. Můj sladký koblíčku. Tildo! Egochán Farhata uvěznil za stěnou z mlhy a za chvíli bude chvíle k vyzvednutí Šarimanu ztracená. Svět bude v troskách. Tak se tam dostanem spodem jako správní horníci. Já se z toho zvencnu, Nigel má pravdu. Ty jsi genius, můj anděl genius. Vážně genius. Vrtačí kouzla. Odtud si to vezmu na starost já. Nepokoušej se mi utéct, Farhadé. Cítím tě, ať jsi kdekoliv. Stůj ty jedna bestie. Já si to s tebou vyřídím. Kdo je to? Nezabil bys ani komára, ty kecale! Ahoj, tady jsem! Ahoj!
hraš, jakkoliv máš to spočítané, ničíš archeologické bohatství nevyčíslitelné. U všech démonských předků, co je moc, to je moc. Naházím na vás celý tento kamenný kruh a stane se vaší hrubkou. Však počkejte. Ty kouzelné krystaly jsou pod tímhle. Musíme je odtamtud okamžitě dostat. Pokuste se na chvíli toho bejtahu zabavit. A mám kýtáš vím, žáma šalenky. Jaký trik bychom na něj vyzkoušeli? Slečno Bděla, půjčte mi váš přívěsek. Je to jen obyčejná rodinná památka, nic vzácného, ujišťuji vás. To postačí. Najděte krystaly, já zabavím Egocha. Tak ty jsi smyslel, že jsi mě připravil o všechny Šarimanovy krystaly? Co to říkáš, co? Jeden jsem dal Tildě, takže teď se můžeme utkat jako rovný s rovný. Pokladě, ne! Dvakrát prokladě. Tak pojď, ukaž se ty zbabělá bačkoro. Pojď. Rychle, tati. Ty zrádný červé, pohřbím tě. Jsi tak roztomilý, když se bojíš. Prosím, buďte opatrný na můj... Tak na co čekáš? Znejistil jsi, co? Slunce zapadá, pátý krystal. Farhate! Tady! Tady! Tu máš, Egochane. Jo! Wow! Chtěl jsi mě obalamutit! Stíne! Farhate, není ti nic! Tak? Ne, nejdřív Šariman, nebo ho navždy ztratíme. Ale přines ho rychle! Ne! Pojď tatínkovi, ty jeden krasavče! Mamo! Farhate? Zemři, Farhate! Haló, Egocháne, hádej co? Prohrál jsi! Uča! Farhate! Tak pojď, broučku, otevři očka. Ty, Bene, pojď mi pomoct. Bouchla se hlavou o kámen a ztratila vědomí. Ví někdo z vás, kde jsou ty krystaly? Tady! Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Tady. Ten čtvrtý už má taky kamaráda. Je krásný. Rychle, vyndejte mapu. Ano. Pojďme se podívat, kde bude to další místo. Pánička, to jsou mi pěkný čáry. Tildo, mapa nám ukazuje další místo. Rychle, rozlušti to. Později. Nechci, aby věděla, kam půjdeme. Slečna Bdělá se v ní nezapře... Asi máš pravdu. Měli bychom jít. Děkujeme za všechno, pane Labuť. Opět jste nám zachránil život. To je nesmysl. Takhle jsem se nepobavil od té doby, co jsem zaskóroval v rugby proti týmu policajtů. Už se srazíte? Zítra ti zavolám v obvyklou dobu. Budu čekat u telefonu. Jo, a nějak to s ní vyřiď. Konstanc, tak slyšíš mě? Kde to jsem? Konstanc, jak ti je, miláčku? Dovolujete být tak vlezlý, styďte se! Brala bych s povděkem, kdybyste se držel dál, neandrtálče. Co se pro všechno na světě stalo s mým přívěžkem? Tady je, zapadl mezi kameny a tak jsem ho vylovil.
Spadl mezi kameny, no jistě, chtěl z toho ukrást. Já to nikdy. Farhad ho použil, aby odlákal Egochána, ale nic víc. Zkoušíte mě obalamutit s tím vaším žvástem o Egochánovi? Chcete snad říct, že si nic nepamatujete? Ten démon po nás házel tyhle kvádry, skoro nás pod nimi pohřbil. Bylo to vážně strašný. Řekla bych, že jsou ty kameny přesně tam, kde mají být. Vaše představivost je neuvěřitelná, pane Labuť. Unikátní. No, nazdar. Měl jsem to tušit dřív. Tak, teď by mohl zase nastartovat. Je to pravda, říkám vám, byla tam bariéra z růžové mlhy a já jsem se pod ní podkopal. Něco boga, něco boga. Musíte mi to věřit, viděla jste to na vlastní oči. Fáry, fáry, co je tak výjimečného na pánovi, který venčí v parku psa, pane Labuť? Na českém znění spolupracovali Michal Holán, Jolana Smičková, Libor Terš, Zbyšek Horák, Vladislav Cigánek, Jaroslav Kaňkovský, Zuzana Skalická, Ivan Jiřík, Veronika Bandyová, Bohdan Tůma, Zuzana Pelíšková, Adam Lanči, Leoš Lanči a Veronika Veselá. Vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska.